Zdravím dámy a pánové a vítám vás hned zpět u mého své kariéry za Baník Ostrava ve Football Manageru 2021. No a vítám vás krátce před zimní pauzou, před startem lednového přestupového okna, čili máme se na co těšit, ale co se týče blízké budoucnosti, čeká nás důležitý zápas proti Sigmě Olomouc a veledůležitý zápas proti Spartě, souboj nesměřitelných rivalů a máme jim co vracet. Máme jim co vracet, jestli si vzpomínáte na to, jak nás vyřadili z poháru ještě přednedávnem a v podstatě dvojitě, protože vyřadili i naše Bčko, takže opravdu máme jim co vracet a měli bychom jim to vrátit i z úroky. Nejprve se ale střetneme právě se Sigmou Olomouc, vedená Jirkou Soječkou, a ti vstoupili do sezóny velice dobře, ale v poslední době se jim vůbec, ale vůbec nedaří. A když se podíváte na poslední výsledky, tak jsou to většinou prohry. A mají teď na sobě deku a nedokáží se z toho vyhrabat. Ne, že bych to Jirkovi přál, ale možná je to ideální moment, kdy s nimi hrát a zajistit si 3 body. Samozřejmě mu přeju a držím palce, ale ne ve vzájemných zápasech s Baníkem Ostrava. Takže uvidíme, jak na tuto smolnou sérii zareagují a aby se na nás zrovna nechytili, to bychom si určitě nepřáli. Pohled na tabulku je příjemný, dotáhli jsme konečně Slavii, 36 bodů máme schodně. Bohemka se Spartou pod námi, Liberec 5. No a Sigma právě klesla na 9. místo. No a blíží se nám také Evropská liga, blíží se nám duel s Laziem. Tady je Lazio Řím a když se podíváme na... OK, jak se tam nejrychleji dostanu? Na skupinu Evropské ligy, tak po 5 zápasech jsme na 2. místě, 2 body jako první Real Betis, Lazio je 3. A to bude v podstatě přímý souboj o to, kdo bude pokračovat v Evropské lize dále a kdo klesne ze 3. místa do Evropské konferenční ligy, čili o úroveň níže. I v případě neúspěchu by to pro nás byl úspěch, protože bychom pokračovali v evropských pohárech i nadále, takže to je super, už ten samotný fakt, že nebudeme prostě ve skupině poslední, je úspěch, ale jsme krůček postupu dále a uvidíme, jak to zvládneme. Tahle skupina byla dost zvláštní a nevyspytatelná a výsledky mnohdy překvapivé, čili těžko říct, o co čekat od těch posledních zápasů. Uvidíme, no. My bychom si samozřejmě přáli ideálně, aby Dynamo porazilo Real Betis, aby si dali takovou rozlučku prostě, že prostě i když už mají jasný konec, že do toho půjdou naplno a pokusí se překvapit Real Betis, který třeba to podcení, to by byla pro nás paráda, takže uvidíme. Anička má obavy o 2 naše mladé hráče, Davida Valka a Pavla Vintra, údajně znatelná únava, potřebovali by si odpočinout. No to nevím. Musíte počkat ještě 5 týdnů, pak budete mít zimní pauzu a odpočinete si do sytosti, teďka vás asi ještě budu, pánové, potřebovat. V komentářích jste psali a sešlo se tam více takových komentářů, že Matias Arezzo nepodává údajně moc dobré výkony a že za to, kolik nás stál, že nestojí a podobně. Já vám nevím, dámy a pánové, v Evropské lize v 19 letech 6 zápasů 4 góly. Ve Fortuna lize v této sezóně 11 zápasů 8 gólů 1 asistence. Celkově v téhle sezóně z 18 zápasů 12 gólů. Průměrné hodnocení ve skrze vysoké, čili jo, nenastřílí každý zápas 5 gólů, ale myslím si, že podává dobré výkony, pravidelně střílí góly. Já myslím, že paráda a stále roste a má 19 let teprve, takže já myslím, že za mě tedy spokojenost, nevím jak za vás, za mě spokojenost. Radek Přichystal, dámy a pánové, máme tady poměrně velký problém, kterého jsem si všimnul. Radek je náš junior, 15-letý ofenzivní hráč, který je na hostování v Petřkovicích a podívejte se na to. Těžko říct, čím je to způsobeno, ale více se nám zhoršuje, než že by se nám zlepšoval v 15 letech a
Samozrejme, Prckovice nie sú žiadny top klub, takže tam určite to tréningové zázemí samozrejme není úplne na skvelé úrovni. Ale měli jsme dost jakoby mladých hráčů, kteří byli různě na hostování v nižších českých ligách a s tímto jsem se zatím u nich nesetkal. A může to být i něco psychického rázu, může to být to, že jsme ho třeba poslali na hostování trošku brzy, protože ne každý se hnedka může chytit, zvlášť takto mladý borec, i kdyby byl třeba talentovaný a nadějný. Čili já si myslím, že bude lepší pro nás i pro něj, pokud ho z toho hostování stáhneme. Pro Prckovice to asi nebude ideální, dal 3 góly z 15 zápasů, hodnocení nemá špatné, takže se zapojuje, ale budeme to muset udělat, protože něco udělat musíme, takhle to nemůžeme nechat pokračovat, protože 15 až 18 let, řekněme, to je takový klíčový věk pro vývoj toho hráče. Když se podíváme na trénink, tady nám to neukáže, protože není u nás teď nějaké informace. Každopádně můžeme ho tedy povolat zpět z hostování. Já myslím, že tu možnost máme. Snad nebudeme muset platit nějaký poplatek a Radek přichystal se brzy vrátit do svého klubu. Takže doufejme, že se sklidní v juniorce a bude tedy prozatím u nás. A že toto zezelená co nejrychleji. Tak dámy a pánové, pozměněná taktika, pozměněná formace a značně pozměněná základní sestava. Zápasy teď máme jeden za druhým. Máme za sebou utkání Evropské ligy, za pár dnů nás čeká Sparta, hnedka potom Lazio. A několik hráčů máme zraněných, některé dost unavené, takže museli jsme to prostřídat. Problém je na pravém kraji obrany, kde Valek je hodně unavený, a Echeberry je zraněný, takže z Bčka jsme povolali Romana Zálešáka, který tedy dostane šanci proti Sigmě v základní sestavě. A jinak Rada Chaluš, graneční zbytek obrany. Na středu dvojice záložníků Tetor Kaloč, křídla Buchta, Solomon Otejbr a Arezo na hrotu. A pobočníka mu bude dělat jako zatažený útočník mladý Hruška. Na Lazio se chci trošičku připravit i v tomto zápase, využít toho. Proti Spartě si to nemůžeme dovolit a teď je možná příležitost, kdy to zkusit. Chtěl bych, aby se trošku hráči připravili na ten zápas s Laciem tím, že už proti Olomouci zkusíme hrát trošku plynuleji, opatrněji, na trošku kratší tempo, na držení míče. Samozřejmě pokusíme se ale rychle při ztrátě míče míč vybojovat, čili pressing tam určitě bude, ale spíše pomalejší tempo, než jsme zvyklí, poklidnější přihrávky, držení míče a snaha o postupný útok. A to by nám mohlo vyhovovat proti Laziu, které prostě hraje na protiútoky, takže proti ním se nechceme úplně otevřít. A je dobré se trošku připravit tedy předem, protože blíží se to. Takže tady naše sestava, naše formace, uvidíme, jak to kluci zvládnou. Nebude to sranda, bude to náročné, ale snad si s tím poradíme. Hrubý a Kliment se dostali do týmu týdne, takže paráda. A máme tady hráče týdne v Ukrajině, na Ukrajině, což nás úplně asi nezajímá, ale pozor! Vedení by rádo svolalo jednání, kde by se řešilo případné prodloužení mé smlouvy. Vypadá to, že celkově jsou spokojeni s mým výkonem manažera, jsou zklamáni s porážkou a vyřazením v MOL Cupu a zdá se jim, že mzda Požmala je příliš vysoká, vzhledem k jeho důležitosti pro mužstvo. Já si myslím, že v tomhle se pletete. A no, tak pojďme na skluzi, nevím, co nás čeká a nemine. Rádi bychom posoudili váš názor na to, zda by v tuto chvíli jednání o nové smlouvě bylo přijato. Fantastický nápad, oznámení nové smlouvy a stabilní budoucnost dodá každému v klubu pořádnou dávku sebevědomí. Myslím, že by klub udělal lépe, kdyby ty peníze investoval do jiných možných vylepšení. No, já mám, tyhle, teď se nemůžu podívat, co? Můžu se podívat? Teď když se vrátím, tak už se tam nepůjde vrátit zpátky. Já nevím, dokdy mám smlouvu, jako jestli mi končí smlouva po sezóně, tak samozřejmě, že to chceme projednat. Pokud mám víceletou smlouvu ještě, tak si myslím, že raději, ať klub pošetří a nefláká ty peníze do mě, budeme je potřebovat. Zkusím se tam podívat, ty vole, já jsem to věděl, to je v prdeli, a když dám dopředu? Oh, OK, mělo by to jít snad ještě. Ty vole, já beru 455 tisíc, děláte si ze mě srandu. A smlouvu mám do konce sezóny, takže skutečně mi vyprší, takže vzhůru na vyjednávání. Jdeme na to, jdeme na to.
Těší nás, že s naším návrhem souhlasíte. Začneme pracovat na realizaci plánu. Myslíme si, že je důležité, abychom spolu vycházeli dobře. Doufujeme, že budeme pokračovat ve společné práci a vybudujeme pozitivní budoucnost pro náš tým. OK. Takže to byl jenom takový jako návrh, takový nástřel, jako jestli mám zájem vůbec v klubu pokračovat a oni teďka přichystají něco na stůl. Takže OK. Hráč měsíce České ligy Robert Holubí třetí příčka, Vladislav Kabájev z Liberce na místě prvním. Já získávám trofej pro manažera měsíce, druhý Pavel Horvat, třetí Roman Skuhravý. Takže paráda. A vedení klubu je potěšeno, že jsem získal tu trofej. A Roman Mráček z Bčka získává trofej o ligu níže. Na druhém místě Lukáš Lavatý z Bčka a Martin Macej z Bčka. Takže Bčko skutečně dominuje zatím. A vypadá to parádně. A Roman Mráček poskytl novinářům rozhovor. Přiznal se v něm, že na jeho špičkové formě má hlavní zásluhu Jiří Holzer a vděčí mu za to, že získal ocenění hráče měsíce druhé České ligy. Takže fajn, že důvěřuje asistentovi, který vede tedy Bčko. Mezitím nám Adam Rechwald podepsal novou smlouvu s klubem a když jsme u smluv, tak máme tady nový kontrakt na 4 roky. Stejný plat, 455 tisíc měsíčně, to jsem rád, že to nezvýšili. V realitě bych možná asi rád nebyl, ale tady budu rád, když ušetříme. A klubová vize, rozvíjet hráče pomocí mládežnického systému, hrát přímý fotbal. Pětiletý plán, navýšit pověst klubu, pracovat s přiděleným rozpočtem a minimálně dvouletých kontraktů pro hráče prvního týmu. Nejsem si jistý, jestli to je úplně dobře přeloženo a jak je to myšleno, ale nevadí. A konec této sezóny, být důstojným soupeřem v Evropské lize, být uznávaný jako nejlepší ze zbytku, asi co se týče ligy, a dosáhnout finále MOL Cupu, to už se nám jaksi nepodaří. Máme získat titul v příští sezóně a vytvořit nejlepší mládežnický systém v zemi, tak uvidíme. Vypadá to, že na přestupový a mzdový rozpočet nám nějak nesáhli, že by nám ukradli ty peníze z toho. Takže můžeme zahájit vyjednávání a tady asi nic moc extra řešit nemusíme. Já klidně, pokud bych mohl, tak bych to snížil, pokud by to nějak pomohlo mzdovému rozpočtu pro klub. Já jsem někde slyšel, že není úplně dobré jako šetřit na svém platu, že to může mít také nějaký vliv na to, jak vás posuzují, jaký máte, jako máte pověst a tak dále. A třeba vás můžou hráči brát nějak méně, těžko říct. Každopádně 4letý kontrakt, nemám s ním problém. A jaké bonusy tady můžeme dát? To jsou ale bonusy jako pro mě osobně, já s těma prachama nemám moc co dělat, takže OK, můžeme to nechat tak, hlavní je to prodloužení kontraktu, že zůstanu v Baníku i nadále, takže navrhneme podmínky, jsou přijatelné, ještě aby ne, když jim ušetřím prachy trošku a máme to potvrzeno podpisem, zůstávám manažerem Baníku. Vedení klubu je spokojeno, prokázal jsem tím úžasnou oddanost a fanoušci i hráči z toho budou opravdu šťastní. Tady to máme potvrzeno, prodloužení kontraktu, paráda. A Dominik Žák také prodlužuje, vyjednávali jsme s řadou hráčů z Bčka a z juniorky, kterým bude končit smlouva, abychom prodloužili. Podepsal jste novou smlouvu, která vás dlouhodobě udrží v Baníku Ostrava, jste spokojený s uzavřením téhle dohody. Jsem nesmírně potěšen, že jsem mohl podepsat novou smlouvu, miluji to tady a ani na chvilku jsem neuvažoval nad tím, že bych tu stávající smlouvu neprodloužil. Díky za rozhovor. Ne všichni hráči, ale jsou spokojeni a Timofej Barkov nám odmítl prodloužení smlouvy. 19letý mladý hráč, uvidíme no, zkusíme ho ještě přesvědčit, ale jako úplně zásadně nutně ho v klubu udržet nepotřebujeme, pokud nebude chtít. Tady je sestava Sigmy Olomouc, která se proti nám tady postaví. Jirka Fleischmann na lavičce. Vzhůru do šatny. Hoši, měli bychom vyhrát. Hrajte jak umíme a bude to v pohodě. Zkusíme být pozitivní, udržet se na té pozitivní vlně. Ještě nás zastavili v tunelu. Poslední setkání se Sigmou Olomouc bylo férové. Jaké budou šance v tomto? Myslím, že jsme ušli velký kus cesty, teď jsme jiný tým a jsme si jistí našimi šancemi. Jak jsem říkal, zkusme být pozitivní. Sigma prohrála poslední tři zápasy, nachází se na 9. místě, dokáže dnes odejít s plným počtem bodů.
Raději bych se soustředil na hru. Opakujete se už víceméně. Vstupujeme na trávník. Sigma versus Baník Ostrava. Jdeme na to. Utkání zahájeno. A hnedka nám tady prší. Míč až dozadu na Budinského. A pokusíme se postupně proniknout skrze olomouckou obranu. Touto akcí se to nepovede. Chaluš, který tam nemá co dělat. Ale asi došli všichni hráči, kteří byli nastaveni na rohy a nejsou v sestavě, takže tam hra zvolila Chaluše. Ten by měl být ve vápně a budu to muset upravit. Akce nicméně pokračuje, Buchta se dostává do vápna ve velké šanci a na poslední chvíli tam jeden z hráčů poslal sklus, který zastavil 100% golovku našeho týmu. To je velká škoda, mohli jsme se rychle dostat do vedení, trošku se uklidnit. 15. minuta a Zálešák vazuje míč do 16. Hruška, Areso zkouší palicu uhlu, ještě bomba Solomona Tejbra. A skvělý zákrok golmana a Sigma vyhazuje. Tak dostáváme se do tlaku, Viktorka mezi tím vede nad Budějovicemi. Sparta remizuje s Příbramí. Roman Zálešák nachází Hrušku, ten sklepává na Solomona Tejbra, ten to zkusí protáhnout středem, stále pokračuje. Míč se dostává k Tetourovi, ten palí z dálky, ale nepřesná střela. Gól nám nepřinesla. Zatím máme ale převahu, jak co se týče držení míče, tak co se týče střeleckých příležitostí. Takže Buchta, pozor, žlutá karta, na druhé straně také žlutá karta. No a blíží se nám konec prvního poločasu, moc akcí jsme neviděli. Radek Rada. Tady Buchtič vrací zpět. Tetour kombinujeme na krátko v poklidu a hledáme nějaké místečko a to by se právě mohlo nalézt. Krásný pas za obranu od Radka Rady, ale Areso zklamal, já jsem ho na začátku dílu chválil a tady mě trošku nechal v úzkých, to byla 100% golovka a trestu hodně ji zahodil, což je velká škoda. Máme za sebou tady první poločas, zatím bezbrankový 0-0, ale není to myslím špatné a na to, že nová formace, nová taktika a hodně pozměněná sestava, tak je to zatím solidní a pojďme do šatny. Já myslím, že nebudu je chválit úplně, ale makejte, nepolevujte, stále pořád můžeme vyhrát a věřím, že na to máme. Pojďme vletět do druhého poločasu, zahajuje ho ale Sigma Olomouc, Mazuch, Hubník a míč dopředu na Semiče. Ten proniká středem. Tady hlavatý Falta, pozor na tu akci, Simič bude střílet, střílí, ale i on nebyl přesný. No a Viktorka drtí, Dynamo 3-0 už. Zdá se, že jim změna trenéra prospěla, Chaluš vykopává míč dopředu, tam byl Areso ale úplně sám. Míč se dostává k Tetourovi, ten znovu vysílá dopředu, Areso je tam sám proti 6 hráčům. Olomouce, nikdo z druhé vlny tam nepřichází, ještě Solomon Tejbr předává Hruškovi, pěkná akce. Kluci to udělali dobře, ale to zakončení ještě půl matříku scházelo. Buchtič nepodává dobrý výkon, unavený, navíc žlutá karta, asi by měl být prvním adeptem na střídání. A asi to učiníme, možná raději dříve než později, otázka je, ale no, bude tam muset jít Muenta, bude problém, prostě teďka máme trošku komplikace s tou sestavou, s tou únavou a tak dále. Takže bude tam Muenta a on je taky pravák, ne? On je taky pravák, takže mu nebude vadit, když bude hrát jako podrotový hráč. A jinak to asi můžeme zatím ponechat. Tetour také začíná být unaven a pojďme zkusit hrát mírně pozitivněji, mírně ofenzivněji. Rada, Falta, Simič. Mič tam proniká na Faltu, tady už je Šterba, který přebírá ten balón a bude tam posílat centr Chaluš. To zvládl, ale další pokus. Hlavatý, skvělý blok jednoho z našich hráčů a tohle bylo zbytečně zbrklé, tam byl Areso a mohli jsme to vyřešit lépe, nevyřešili. Muenta už je na trávníku, Zálešák, Solomon, který přenáší hru, bude tam Muenta. Předává Granečnému, ten umí ty centry, Hruška, gol! Je to tam, tak to byla krásná akce a to je první Hrušku v gol v této sezóně. A v podstatě první dospělácký gol, pokud nepočítáme pohár, finále poháru, kde zazářil. Takže první jeho gol ligový.
a gól parať, ale pochvalu zaslúži celý tým, čo to bola dobrá akce od začiatku až do konce. Veď ale dávať pozor, falta. Solidní míč, ale Roman Zalešák připraven. Solomon Otejbr může vyrazit ku předu, on je velice rychlý a tady nám to dokazuje. Utekl hráčům Sigmy, ale gólman zachytil. Mohli jsme se dostat do dvougolového vedení. 63. minuta a brzy asi budeme střídat znovu. Ještě ale počkáme. Houska. Jemelka. Pozor na toho zabíjajícího hráče, ale už je pozdě. I když pozor, tohle asi nebude offside. A je srovnáno, falta srovnává. Vypadá to, že tam žádné protesty nejsou, offside to asi skutečně nebyl, perfektně načasováno. No a to je velice špatné, tady to uvidíme ještě jednou. Ne, vůbec ne. Vůbec to offside nebylo, tady bohužel Granečný nepokryl dostatečně faltu, nepohlídal si ho a to byl v podstatě gol do prázdné branky. Přesuneme momentu na hrot. Arezzo si půjde odpočinout, Mitchell nastoupí na trávník a ještě máme jedno střídání, teoreticky, ostatní musí ještě vydržet, pojďme potvrdit změnu, jednu konkrétní, už jsem se lekl, že se to nějak seklo, 1-1, stále máme dost času, měli jsme převahu v tomto utkání, musíme pokračovat, tady máme zrovna nějakou akci, kterou tady Sigma přežila a mohou vyrazit do protiútoku, ale tady dobře Kaloč vybojoval, předává Hruškovi, ten tam najde momentu Mičola ve velké šanci, ale napálil před sebou stojícího hráče. Sparta bohužel už vyhrává nad Příbrami, mezi tím, co Plzeň drtí Budějovice a nám se tady chýlí čas utkání ke svému konci. 10 minut do konce a teď to nevypadá, že by někdo mohl přetáhnout to vedení na svou stranu, teď to už je rozsekán. A půjde tam Švarc a se pokusíme hrát útočněji, možná bychom mohli bychom zkusit na závěr. Ověřili jsme si, že to není vůbec špatné, ale bude to chtít trošku času si na tu formaci a taktiku zvyknout, ale mohli bychom na závěr se pokusit ten hrát, a zase se to rozbilo, stačí to prohodit zpátky. Jak to že? Co to je za nesmysl? To je nějaký bug zase, kdy to tam ukazuje, že Muenta tam vůbec neumí hrát, teďka navíc zmizlo to kolečko. No, a možná bude chtít se podívat, jestli ten skin nemá nějaký update, nějakou novější verzi, kdyby se opravily nějaké chybičky. Každopádně vracíme se k tomu našemu útočnému ofenzivnímu stylu na ty poslední minutky a pokusíme se z toho něco vytěžit. Střídat už nemůžeme, pojďme potvrdit tyto poslední změny a uvidíme. Posledních pár minutek, kluci, snažte se aspoň jednu akci, ale hlavně nedostat gól. Hruška a pojďme do protiútoku, všichni valte kupředu, Hruška čeká na vhodnou příležitost na přihrávku. Tady je Muenta, který neměl úplně dobré zpracování toho míče a tohle byla hrozitánská střela. A nastavuje se 5 minut, ještě jedna šance, Granečný, Hruška, Kaloč. Míč po zemi, obrovská šance od Tejbra, který těsně minul branku. No tak vypadá to, že Olomouci umožníme, aby se na nás chytili a my ztratíme důležité body. Tady už se nic nestane, ještě je tu rohový kop minutu po nastaveném čase, ale tady asi nemůžeme očekávat. Bohužel nic, tohle už rozhodčí pískne, ještě nám nechá dohrát tuhle šanci a nic se nestane. Vzhledem k tomu, jaké teďka máme problémy s tou únavou a zraněními a se vším možným, tak ještě buďme rádi možná za tu remízu. Výkony veskrze dobré, hodně hráčů má nad 7, což často vidíte u výher, ale prostě nedokázali jsme, měli jsme převahu, měli jsme více střel, ale prostě Sigma to ubojovala, bohužel se chytili zrovna na nás. Gratulace tedy Jirkovi, ale tohle je velké zklamání, zvlášť pokud Slavia vyhraje svůj zápas. S tímhle výsledkem jste se dostali do čela tabulky, musíte být spokojený. Ne, určitě, ty vole, nejsem spokojený. Soustředíme se na každý zápas, nehraje to v tuhle chvíli roli, snad se nám bude v budoucnu dařit. Jak dlouho může trvat vaše úžasná forma, no, nevím. Uvidíme, zvládneme cokoliv, na co pomyslíme.
Zvyšuje se nám sebevědomí, může se stát cokoliv a zatím jsem spokojený. No, to nemůžu teď říct po tomhle zápase, takže nebudeme o tom spekulovat. No comment. Ano, samozřejmě dostáváme se do čela a měli jsme o zápas méně než Slavia, takže jsme jakoby před nimi s rovnoceným počtem odehraných zápasů, ale tady jsme mohli mít bodů 39 a to by byl rozdíl. Teď nás čeká zápas se Spartou, takže tam si nemůžeme dovolit zaváhání. Přestřelka 6-3 Plzeň versus Budějovice. Budějovice dali 3 góly v posledních 4 minutkách. Tak to je masakr. Tohle je strašně zvláštní, já si nevybavuju úplně, možná, že si to jenom špatně pamatuju, ale nevybavuju si úplně, že bych to nějak zažíval ve starších dílech Football Manageru a v 21. se s tím potýkám často, kdy prostě často máme hlášeno, že hráči potřebují odpočinek, že jsou strašně unavení, znatelně unavení a že fyzioterapeuti mají obavy a tak dále, hlásí nám to téměř po každém zápase, přitom jako... Muenta je v pohodě, má 88%, což je po zápase úplně v pohodě. Za den, za dva bude zase úplně připravený, ready. A přesto nám to hlásí, jak kdyby pomalu umíral. A je tady prostě, že potřebuje odpočinek, čili nejsem si jistý, z jakého důvodu se to děje, proč se to děje, když to nevypadá, že by ten hráč ten odpočinek potřeboval. Ale těžko říct, no, těžko říct. Miloš Pantovič, dámy a pánové. Pokusíme se mu nabídnout zkoušku, získat ho k nám, abychom si ho trošku více poodhalili, skautuje se nám, je to momentálně volný hráč, zajímá se o něj pár klubů, je to ofenzivní záložník nebo levé křídlo a vzhledem k tomu, v jaké situaci si nacházíme s tím, že máme trošku problémy teďka s tou kondicí a s únavou a zraněními, tak když se tady nabízí ta příležitost, mohli bychom ho zkusit vzít a uvidíme, jestli na to přistoupí, nabídneme mu tady zkoušku, ideálně 3 týdny, klidně 4 týdny, pokud na to kývne a uvidíme. Brzy se dočkáme odpovědi a jako taková posila do rotace, aby byl když tak případně využit kvůli nějakého zranění nebo větší únavy, protože máme tam samozřejmě nějaké úplné mladičky, juniory v juniorce a tak dále, ale myslím si, že je potřeba trošku zkušenější hráče. No a Miloš Pantovič souhlasí s touto zkouškou, takže přijmeme a připojí se k nám. Nemůže hrát samozřejmě, pouze v přátelácích, takže možná, že v zimě bychom mohli nějaký přátelák stihnout, i pokud ještě u nás bude, ale tam bylo hlášeno, že jeho agent se pokusí vyvolat zájem ostatních klubů, když jsme se ozvali my. Takže dost týmu se o něj uchází, ale musíme si počkat aspoň pár dnů, ať se nám trošku více poodhalí, zdali by to stálo za to nebo ne. Dámy a pánové, jdeme na Spartu a vracíme se k naší osvědčené taktice. A proti Olomouci jsem to chtěl vyzkoušet, ať jsme trošku aspoň připraveni na Lazio. Na Spartu se vracíme k naší osvědčené taktice. A stále ještě někteří hráči potřebují odpočívat. Ale nastoupíme tady s Arezem na hrotu, Buchta, Hrubý, Otejber, Tetour, Jánoš, Graneční Chaluš, Jugas a Roman Zálešák. Po druhé po sobě obrovská příležitost teďka proti Spartě pro něj. Takže uvidíme, jak to zvládne. Myslím, že ten předchozí zápas zvládl dobře. Budinský zůstává v bráně a Valek už bude připraven alespoň na střídačce. A doufejme, že ho budeme moci použít třeba aspoň na 20 minutek, aby se nějak výrazněji zase neunavil. A ať jsou všichni pokud možno co v nejlepší kondici na zápas s Laciem. To bychom měli, jsme připraveni a můžeme vyrazit do boje. Tak Sigma se na nás asi skutečně chytila. Ukončili tu sérii proher remízou s námi a nyní porazili Zbrojovku 1-0, takže i výhra a postup na 7. místo. Slavia stále ještě stejně jako my nehrála. Bohemka bohužel zvítězila, takže se přicvakli k nám, ale mají o 2 zápasy více, čili to je dobré. No a nás čeká Sparta, ta má stejně zápasu jako my, o 2 body méně, takže pokud prohrajeme, jdou před nás. David Buchta si chce promluvit o jeho smlouvě a o jeho důležitosti pro tým. Má současná smlouva, nereflektuje to, jakým jsem se stal hráčem a bylo by dobré si sednout a prodiskutovat tu smlouvu. A kámo, můžu ti slíbit, že na konci sezóny si sednem a probereme to, co bys na to řekl. Oceňuje to, je spokojený, děkuje,
Dobrý, dobrý, takže to máme vyřešeno. Tak Miloš Pantovič se nám poodkrývá trošičku, stále to nevidíme úplně komplet, ale vidíme, že nebude úplně špatný a že v těch klíčových oblastech je solidní a většinou to vypadá na průměrné či lehce nadprůměrné hodnocení těch jeho atributů. Tam bude teď ale záležet, kolik by si případně řekl za podpis smlouvy, jak vysoký plat bude chtít, uvidíme. Okrajový hráč, vytížení, to by bylo to, co by nám vyhovovalo, takže to by bylo fajn a to můžeme splnit. Teď ale přejdeme... OK. Jeho agent nám říkal, že by mohl chtít kolem nějakých 100 až 150 tisíc. A on chce milion měsíčně. On chce milion měsíčně za to, že bude sedět na střídačce. Kámo, dám ti maximálně nějakých těch 150 tisíc. A ber nebo nech být, jinak se s tebou... Ty vole, já nevím, jestli to je nějaký bug, ale prostě poslední době mi připadá, že ty požadavky těch hráčů na plat jsou úplně šílené, ale úplně šílené u některých těch hráčů a nesmyslné. No a nadálku budeme fandit i Karviné, protože máme tady den zápasu se Spartou a společně s námi hraje i Slavia ve stejnou hodinu. Karviná je na 18. místě, poslední už i pod zbrojovkou. Takže jako moc naději tomu asi dávat nemůžeme, ale kdo ví, jde se na věc. Bude proti nám hrát Lingbo, náš bývalý hráč Adam Karabec, Adam Hložek, Lukáš Julič. Juliš, trojice mladých borců připravena se na nás vrhnout. Sestava Sparty velice, velice nepříjemná a silná a měli bychom mít tvrdě do Hložka a hlídat si ho pokud možno. Pánové, vaše média výkony chválila, přesvědčte, že měli pravdu. A tak jo, zkusme to, vypadá to, že v pohodě, pojďme tedy namotivovat i individuálně. Povedlo se, ještě v tunelu někdo otravuje, dnes se hraje derby, jak se těšíte na zápas se svými velkými rivaly? Osobně se na to vždy těším, na trénincích jsme nemluvili o ničem jiném a je na nás, abychom to dotáhli do konce, úspěšného konce, doufejme. Jde se na to. Můžete nám prosím poskytnout nějaké týmové novinky? Nebudu před zápasem hovořit o taktice, sorry kámo. Je to tady, derby nesmířitelných rivalů, Baník versus Sparta, lije nám ještě více jako minule, nic na co bychom nebyli zvyklí, Zálešák, Jugas a pokus o naši první akci, Solomon Tabor zkouší najít Aresa vepředu a skvělý sklus Pinta, Areso ještě na Otejbra, ten zkouší proniknout, měl by pálit, teď už je prostě trošku pozdě, předává Janošovi, Tetour ještě. Tak v prvních sekundách obrovská šance, Tetour těsně minul bránu. Sledujeme i zápas Slavie 0-0, to je dobrý zatím. Zatím dobrý. No tak, pojďme být aktivní, pojďme na ně vletět. Granečný na Tetoura. Stále Granečný. Tady bude Areso, zkusí to z dálky a to je gol! Matias Aresova, jeho 13. gol v sezóně, senzační bomba. Kolem 25, možná 30 metrů. A hodně pohotová, rychlá střela z otočky. Tady ještě jednou Graneční. A podívejte se na tu bombu levačkou. Areso skvěle posílá Baníček do vedení. Yes! Hlavně v klidu, pokračujeme dále. Zálešák na Hrubého, ten mu to vrací zpátky. Roman Zálešák proniká dopředu. Bude tam posílat center, Pinto opět úspěšný a pozor na Karabce, Tetour si ho pohlídal, protiútok zatím nebude. Granečný! Ježišmarjo! To bylo o milimetry, mohli jsme vést už 2-0. Držíme palce Karviné a zrovna když jsem to řekl, tak Slavia vede 1-0, Plzeň také vede nad Zlínem. Sice střílíme, ale z moc velké dálky, máme omezit střelbu z dálky, no... Oh! Neskutečný Budinský, mohlo být srovnáno. Viděli jsme, že ty střely z dálky nám prozatím seděli. Mober, Karlsson, rohový kop.
do středu vápna a tady bude Lingbo, Ansaldi, Rika, Pinto a nic z toho Sparta nevymyslí. Uf, tak mi trošku zatrnulo před chviličkou. Slavia stále vede 1-0 a co teď my? Pedro Manzalešák, Solomon Tabor předposílá na Areza, ten mi... Škoda, ještě hrubý tetour! To jsme překombinovali ty vláž do kuchyně, kam si to hoši dávali, tam jsme měli už dvakrát střílet a teď z toho je obrovský protiútok. Mober Carlsen a skvělý chaluš. Bude to out, nikdo to nestihl doběhnout, ale zdá se, že nebezpečí nám z toho nehrozí. Tak zatím dramatické utkání, šance na obou stranách, parádní zápas. Hrubý, o Tabor! Goal! Yes! Viv Solomon Otejver, který nedostával příliš příležitostí, ale nyní v posledních zápasech ano, kvůli velkému vytížení a únavě některých našich borců a chopil se toho znamenitě a posílá nás do dvoubrankového vedení. Co ale odpověď Sparty, 30 minut za námi, Pinto, Carlson ve vápně, to není dobré. Vedle už jsem myslel, že je to gol, ale bylo to z boku. No tak, Karvina jedem, remíza aspoň, 1-1. Pojďme tam přidat ještě třetí gól a poslat Spartu na párek, Areso! Skvělý blok Henleyho. No tak zatím super výkon od našich borců. Hrubý a jeho zakroucený míč do vápna a opět Rika. Pozorný Janoš. Slavia vede zasluhou Nestorovského už 2-0, to není vůbec dobré. Opět Hrubý, tentokrát z pravé strany. Foukni to tam, přetažený míč na chaluše. Buchta hlavičkoval z bezprostřední blízkosti a trefil břevno. To snad ne, ještě ale pokračuje naše akce. Buchta, Arezo, Arezo to teď měl vrátit zpátky, faul. Nepíská se, asi tam byl míč. Tak to je šílené tempo tohoto zápasu. Tetour, pal! Skvělý zákrok. Ne, tak to bylo mimo, golman se toho nedotkl, jenom si pokryl jakoby ten úhel. Uf. 2-4 na střely. A pozor. Federico Rica, Hložek prodlužuje, tam je ale pouze Jugas, Hrubý musel dávat pozor na hráče za ním. Buchta je tady sám a nezvládl tu situaci, Krejčí. Buchta dotírá na něj, skvěle, Roman Zalešák vystoupil proti tomu míči a posílá Areza dopředu. Přihraj, ty vole, hoši, začíná se ten náš výkon trošku zhoršovat, začínáme být trošku nervózní, máme tady poločas. 8 stupňů, no, začíná přituhovat, kdo ví, jestli nezačne brzy někdy sněžit také. 13 000 diváků, z toho zhruba 900 baníkovců. Jsme lepším týmem, myslím si, že jsme lepším týmem, že jsme hrozili víc a byli jsme nebezpečnější. Vedeme 2-0, ale musí to pokračovat nadále. Stačí jeden gol a víte, co se může stát. Caplárová past a podobně. Hoši, jede nám to, ale vím, že to dokážeme ještě lépe. Pojďme, pojďme, pojďme. Věřím vám, stále máme co zlepšovat, hoši. Vždy je co zlepšovat a věřím vám, důvěřuju vám a zatím žádné taktické změny nejsou potřeba. Jaká bude odpověď Sparty? Střídali někoho? Uvidíme. Hložek. Jeden z nejlepších hráčů ligy, nejli nejlepší. Má také skvělou sezónu, ale Tetouro obralo míč. Předává Hrubému. Ten nachází Areza. Pěkná střela po zemi, ale těsně vedle, tak jsme mohli skvěle stoupit do toho druhého poločasu. Nepodařilo se ovšem. Čas běží a rohový kop pro Baníček. Hlavička chaluše nevyšla. Nepříjemná situace na druhé straně. A je to gol, Graham Henley, 1-2. Parádní míč Moberka Carlsena, z dálnější tyči si nikdo nepohlíval toho hráče. Tam všichni šli po Karabcovi, to vypadalo, zamotali se tam, Henley tam naběhl. No a 50. minuta, rázem se nám situace trošku obrací, teďka bude pravděpodobně Sparta v pohodě, ale Solomon Tabor vyráží kupředu. A je faulován! Královec neváhá, je to penalta Adamy a Janoži, ale zahrávat nebude.
Adam Janoši zahrávat nebude, bude to Hrubý nebo Areso, Hrubý nebo Areso, Hrubý nebo Areso, Hrubý nebo Areso. Oba jsou na tom podobně se zakončováním a penaltama. Oba jsou motivovaní, dobrá, pojďme to dát Aresovi, pojďme to dát, zatím má 100% úspěšnost na penalty, pojďme věřit a doufat, že v tom bude pokračovat. Odskočit znova v zápětí na dvougolové vedení by bylo strašně důležité pro ten zápas. Areso se rozbíhá. A Areso proměňuje, yes! Je to tam, 3-1, skvělá práce Solomona Otejbra, který získal tu penaltu. Po průniku obránce ho zastavil nedovoleným způsobem a Areso pěkně k levé tyči po zemi, naprosto v klidu, přidává další branku v tomhle utkání. Opět tady vedeme dvě branky, Karvina snižuje na 1-2, pojďte borci, pojďte na ně. Karabec, Krejčí. Stále Krejčí. A už ne. Kdo to byl? Roman Zálešák, skvěle. Obral Krejčího obalu, no tak pořádně se nahecoval a tu šanci chytil za pačesí, když teďka tam možná trošku chyběl. Přežili jsme tenhle problém a raději posíláme pryč, dostat se z toho tlaku na chviličku a úspěšně jsme to zvládli. A pozor. Otejbr má problémy, tržná rána v horní části nohy. No a bude muset střídat. Kdo tam může jít? Může tam jít Valek. Já jsem říkal, že by snad 20-30 minut mohl zvládnout, takže snad bude OK. Mohl by tam jít i Muenta, který je zdá se v dobré náladě a v dobré kondici, tak možná ano. A potom později, potom půjde unavený Areso dolů, Muenta ho nahradí a Valek půjde na to křídlo, takže i když Muenta tam bylo hlášeno, že také potřebuje odpočinek do prčic, ale moc možností nemáme. Takže David si odpočinou trošku, myslím, že o těch 20 minut snad nezabije, takže to bychom měli. A jinak, možná Hrubas by mohl střídat, ať si odpočine na Lazio, jenomže to je náš klíčový hráč. Budeme věřit Hruškovi, co Požmal, ten by mohl hrát také jako ofenzivní záložník. Není to pro něj úplně ideální, ale myslím, že by ten post mohl zvládnout. Budeme tomu důvěřovat. Hruško. Pojď tam, musí dostávat ty příležitosti. A z takových zápasů to jsou zkušenosti k nezaplacení, takže je to tam dvojice střídání, ještě si ponecháme jedno a pokračujeme. Stále vedeme 3-1. Karvina, pojďme ještě gol. Zálešák. Na Karlsona a tady bude Chaluš. Takže můžeme pokračovat. Jánoš. Hruška! Škoda, že to neposlal ještě polajně na Aresa. Janoš. Takový míč, Lingbo. Na půl Kraba, který nastoupil na trávník. A Hranečný skvěle proti němu vystoupil a získali jsme míč. Valek. Pojď. Ježišmarja, co to udělal? Proboha, chtěl předat na kratku vzdálenou svému spoluhráči a zbytečně. Jsme ztratili míč. Rika. Tam zabíhají hráči druhé vlny, nejsou pokrytí ještě. Krejčí a jeho centr Chaluš. Tak tohle bude šílené. Buchta teď skvěle. Areso. Má tam Hrušku. A právě jemu adresuje ten míč. Hruška zkusí pálit, ale byl tam dobrý blok. Jánoš vrací na pravou obranu. Čas nám běží a Buchtič. Tetour, Hranečný, unavení, ale ještě si počkáme s tím střídáním. Taktické střídání. Karabec, Karlsson, Lingbo, zastaven s kluzem. Sparta ale pokračuje. Pavelka. Sparta vyhnána až k půlici čáře. Teď ale Lingbo. To je pěkná kombinace.
Karabec tam pálil a dobrý blok našich hráčů, tak to je jeden z nejhezčích zápasů sezóny, který teďka sledujeme. A stále ještě hromada času do konce. Lingbo, granečný. Rohový kop pro Spartu. Zálešák unavený, vydává za sebe maximum. Chaluš. A bude tam Hruška, který to poslal do bezpečí. Ještě by tam mohl zapracovat Aresel, nepovede se, ale... No a Tetov už je také na štrot, má navíc žlutou kartu, musíme střídat. Unavených hráčů je dost. Buchta ten sice není tolik unavený, ale zase podává špatný výkon. Takže ty vole, vyber si Tetov. Ten bude potřebovat tam zasahovat, operovat hodně. A nemůžeme riskovat červenou kartu, takže to je myslím premiéra pro Puigmala, všeho katalánského borce, kterého jsme získali z volného trhu, a to je naše také poslední střídání, ano. Čili to bychom měli, no a možná bychom mohli začít pomaličku s míčem na kopačkách šetřit čas. Ne úplně extrémně, jenom když bude příležitost získat nějakou tu vteřinku, proč ne. Čas nám teďka běží. Hruška. Hoši. Tady to neposerte v tomhle území. Chaluš. Pužmal. Krásný míč na Janoše a ještě hezčí míč na Aresa, ale skvělý Henleyho zákrok, ještě ale Valek. A Areso myslím, že měl zbloknutou tu střelu a tak nešla úplnou razancí na bránu soupeře. Poslední minutky zápasu. Perfektní výkon Riky v dresu Sparty a tady chybná přihrávka. Karabec se řítí kupředu, jsou tam čtyři hráči Sparty, Půlkrab to bere na sebe. Zbrzdil si ten míč, krásné přenesení na Karlsona, ten z první pálil z voleje, netrefil těsně bránu. My už teď střídat nemůžeme, ale teďka budem co? Teďka budem bránit a budem zdržovat. Těch posledních pár minut, jak už musíme zvládnout a pokusíme se o nějaké případné protiútoky. Pět minut se bude nastavovat. Stále vedeme ale o dvě branky, čas běží, čas plyne. Pojďme, to už vypadá dobře, už se přetahuje a je tu konec. Yes. Tak to vracíme Spartě i z úroky za to vyřazení z MOL Cupu a to jsou velice důležité tři body. Ztratili jsme proti Sigmě, ale tady venku na Spartě tři cenné body si odvážíme a ty jsou velice, velice důležité. Super výkony našich borců, Roman Zálešák, perfektní práce na to, že měl takovou na jednou velkou těžkou úlohu. Během pár dnů, týdnů se ta jeho pozice výrazně změnila a zvládl to skvěle. Hrubý, super práce jako vždy, Areso dva góly. Je to naše a jak ta Slavia, uvidíme za chviličku. Hoši, super vítězství. Paráda. Pohled na tabulku by měl být pěkný bez ohledu na zápas Slavie. Podařilo se vám porazit Spartu, co jste si odnesli z tohoto zápasu, vždycky je skvělé vyhrávat tyto zápasy proti Spartě a podobně, celý tým to povzbudí. No a Slavia to zvládla, vyhrála 2-1, Plzeň také vítězí, takže se derou postupně tabulkou vzhůru, respektive stahují tu ztrátu, kterou nabrali a mají pouze 14 zápasů odehraných. To by mohl být docela pruser. Jakmile se docvaknou, každopádně jsme na čele o bod před Slavií a utekli jsme Spartě na rozdíl 5 branek. Puigmal má za sebou debit v našem týmu. A co se děje na sociálních sítích? Karolina Dušek, slušný výkon, hurá na další. Vojtěch Gabriel je pyšný na Baníček, gratulace. Puigmalovi, to je oficiální, nějaký Twitter účet Baníku Ostrava. Tak uvidíme. No a máme tu další zranění, není vážné, ale vyřadí Solomona Otejbra na 5 až 11 dnů, ta tržná rána v horní části nohy, nevím, jestli ho tam někdo zkosil kolíkama kopačky a nějak mu natrhl stehno a těžko říct, k čemu došlo. A ano, způsobil mu to protihráč po drsném zákroku, takže tady to máme uvedeno, takže se připojí k ještě stále zraněnému Echeberriovi, který bude ještě mimo zhruba týden. Na závěr ještě pohled na slovenskou Fortuna ligu, kde stále ve vedení Dunajská Streda, Slovan druhý, třetí je těsně Senica, Spartak Trnava, 32 bodů a Žilina se dere kupředu, 31 bodů, bude to tam dost vyrovnané, Lazetič nejlepším hráčem, tak to byl kauf, který se Žilině opravdu vyplatil, už má 6
gólu a je o gól za nejlepšími střelci Fortuna Ligy na to, že odehrál myslím jenom kolem tak asi 10 zápasů a 11 zápasů 6 gólů, takže skvělá posila pro Žilinu a uvidíme, jak se jim bude dařit dále. Nás čekají poslední 3 zápasy v tomto kalendářním roce, poslední 3 prosincové zápasy a poté bude zimní pauza. A další utkání se hrajeme až 29.1., takže bude čas v zimě si trošku odpočinout, dát sem tam nějaký přátelák. No ale ještě předtím nás čeká poslední zápas základní skupiny proti Laziu Řím, kde se rozhodne, zdali budeme pokračovat Evropské lize, nebo budeme sesazeni do konferenční Evropské ligy, takže uvidíme. Já vám děkuji za pozornost, pro dnešek je to vše, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, uvidíme se brzy u dalšího dílu. Naviděnou, naslyšenou.